Takže dobrý večer, funguje zvuk, funguje. Ladě se také připojí. Dobrý večer, přátelé, jsem strašně rád, že v tak velmi pozdní hodinu jste došli. Máte můj respekt, protože tohleto téma není úplně jednoduché, ale budeme se snažit to říct tak, aby ty, kteří rozumí technice a vědě, nebyli uraženi a ti, kteří tomu nerozumí, tak to pochopili. My jsme ze projektu Vidátor, která je facebooková stránka. No, a jiná stránka Instagram, YouTube a takový ty věci. Když tak, jestli vás zajímá věda a popularizace vědy a psát o, trošku psané o té vědě, aby se to dalo číst a bylo to zajímavé, tak si najděte, jak říkala, na Instagramu, na Facebooku jsme nejaktivnější a nějaký YouTube channel máme, konečně budeme mít kvalitní YouTube video. A jinak, já jsem ve svém civilním životě fyzik, aplikovaný fyzik a snažím se tu vědu trošku popularizovat. Já jsem publicista a píšu o tom. A on teda to píše tak, aby to šlo vůbec přečíst, protože já když něco píšu, tak to moc přečíst nejde. No a naše přednáška se teda jmenuje Anime versus sci-fi. Je velmi čerstvá, byla dokončená před 20 minutami. Takže je to světová... Velmi profesionálně. Ano, velmi profesionálně. Je to světová premiéra této přednášky. Jestli nám tam skočí nějaká poznámka dodělat slide, tak si to nevšímejte, asi jsem to... Ale zatím to vypadá, že by to mělo být. Tak, a teď to zase nefunguje. Jo, super. Tenhle ten obrázek asi znáte. Je to, už toho někdy viděli na základních školách a středních školách, je to o vývoji člověka, velmi zjednodušeně, vlastně nějakého australopitéka přes homo habilis se šlo k člověku zručnému a přes nějaké náčiní, technické náčiní se došlo k vrcholu evoluce, což jste vlastně vy všichni tady, že jo? Homo interneticus, to jsme i my. A vidíte, na páteř to má celkem neblahý vliv. A zde jste vy, teda, aby vám to všem bylo jasné. No, když se zaměříme na trošku jiný pohled na vývoj, tak hodně v moderní době ta evoluce byla posunutá pomocí válek, nebo útoč evoluci v technologiích, hlavně ve válkách. A teď tady třeba vidíte, borec má oštěp, tady borec už má, je to AKčko, nebo co to je? M16. Super, díky. Ladě je expert přes zbraně. A zde pak zase konec evoluce je nějaký pán s respiračními problémy, co opět volí zbraně na blízko. To bys chtěl být ty. Ano, to bych chtěl být já, s respiračními problémy. Ale jsme na Anime Festu, takže předpokládám, že vy všichni byste chtěli vypadat zhruba tak nějak takhle. Tahle přednáška bude rozdělena na dvě části. V první části, které se bude hlavně věnovat Laďa, bude to o tom, že ten člověk bude furt stejný, bude to furt to měkký, co tady před váma stojí a sedí tady přede mnou, a narveme to do něčeho odolnějšího. A ta druhá varianta je, že to měkký vylepšíme. Takže pojďme teda do vylepšení brnění, jestli to půjde. Takže lepší brnění versus lepší člověk. V realitě máme něco jako exoskeloty. Exoskelety je nějaké lepší brnění, středověký, že jo, nebo modernější. Ale co se vlastně používá v anime? To trošku rozebereme. Každopádně v anime je hodně to kouzelného brnění, jako třeba Berserk, každý zná, že jo. Máte super brnění, které když se... Black Swordsman na sere, tak pak tam lítá a všechny vraždí. A dokonce v jednom z posledních dílů, myslím, že to byl druhý, předposlední díl druhé série, vlastně poslední série, že zatím bohužel, tak když tam bojoval a zlomili mu ruky, tak to brnění mu tu ruku vyléčilo, takže to vlastně i healovací, akorát mu to vyléčilo tím, že mu to propíchlo hřebama, a takže to nebylo úplně dobré řešení. Ale budeme se spíš zabývat brněním a mechy, to, co je v anime technického, co není úplně jako kouzlení. Takže tady máme moderní, létající a variabilní. Tak jaké máme, Laďo? No tak jako v zásadě já bych to rozebral na, no, pořešil ty hlavní tři typy z těch hlavních tří známých anime, což je teda jako Eva, ale nevím, čím to přepínám. Šipka. Už to přepínám. Což je teda jako Eva z NGčka. To jsem to vypnul. Teď to vypnul. Výborně. Já to asi zapnu. Tak se to radši podrž, prosím tě. Já to radši budu. Takže. Což je Eva z NGčka, obleky z Gundamu a variabilní stíhačky z Macross. A já bych ještě doplnil, že tady jsou v podstatě takové tři, co jsme našli, anime, které mají nejvíc o meších. A ještě je jedno sci-fi mecha, vím, že bychom měli dávat otázky, tak to je taková první otázka do publika. Tak které mecha... Je samozřejmě jako hodně, že jo, ale... Ve kterém anime se objeví mecha, který bojují s takovým biologickým... tvorem ve vesmíru, který vyhladil lidstvo. Jestli někdo... OK? Přesně tak. Nevím, co to za barva. Modrá. Modrá, zase modrá. Sakra.
všechno. Takže správně, díky. Knights of Sidonia, kdo nezná, tak v podstatě je to modernizovaný anime styl Dentrifidu, kde lidstvo je vražděno inteligentní kytkou a pak utíká v jedné generační lodi a tu generační loď samozřejmě ochraňují mechové, že? Protože co jiného. No jako samozřejmě řekněme, že obecně existuje hodně robotických mechů a je to v tom anime v podstatě braný jako nějaká vyšší technická evoluce. Víš, tady prostě jde to jako rozmátí tanky úplně na padrť. Protože ty tanky jsou samozřejmě zastaralá technologie. Jsou zastaralé a mají mnohem nižší profil a proto to nějak funguje. A když se rozvedeme ty tři mech, který jsme zmínil, tak v NGčku se nám to už samozřejmě jako nějakým způsobem komplikuje, protože možná si jako, nebo asi jako teda víte, v NGčku to vlastně není robotický mech, ale je to nějaký kyborg. Pro toho 0,005%, co nevím, mluvíme o Neon Genesis Evangelion, ale předpokládám, že tady neexistuje někdo, kdo by to neviděl. Ano, který vlastně jako nějakým způsobem postavený nebo vyšlechtěný z nějak vzorku anděla, který ho prostě jako našli a vlastně si udělali vlastního a jen to vypadá jako robot, ale uvnitř je to nějaký jako biočich, který nějakým způsobem jako funguje. Takže prostě vzali emzáka, toho emzáka naklonovali, dali mu brnění a ten emzák bojoval proti zlým emzákům. Ano, a nějakým způsobem jako to... Když to zjednodušíme teď, no. Ano, a nějakým způsobem to jako teda funguje. Co, jak to teda jako je v reálu? V reálu už teda jako nějakým způsobem... V reálu je koza. V reálu samozřejmě nějakým způsobem jako klonujeme, potažmo, ale klonujeme spíš jako teda tvory, kteří existují. Takže třeba koza. Třeba doly, jako. Což si samozřejmě může pamatovat. Ale jak je to s druhem, který ještě neexistuje, nebo který jako vymřel třeba, podobně jako v tom NGčku s tím andělem, tak už se nám jako třeba podařilo jednou v roce 2003 znovu oživit nějaký vymřelý druh, je to ten napravo, kozorožec pirenejský, který teda jako, ale jako ilustruje, proč nám to ještě nejde úplně tak dobře jako v NGčku, protože kozorožec pirenejský nějaký druh, který umřel někdy v 20. letech a my jsme tam naklonovali a umřel asi 7 minut. Tak to je dobrý. Protože prostě jako ty to DNA jako degraduje postupně a dost špatně se to dává do nějakých použitelných forem. Ale myslím, že ovce doly vydržela díl. Ale tam právě jako není degradovaný DNA. No. To je jako něco jiného. Takže se nám v podstatě u kozorožce pirenejského podařilo vyhubit jeden druh dvakrát. Go for it, lidstvo. Samozřejmě dalo by se říct, že prostě nejde jen o DNA, jako, který známe, protože ti andělé prostě jsou sice jako nějak jako kvazi lidi, nebo já to nebudu začít zabředávat, zabrušovat. Jak je to s nějakým přepisováním DNA? Už existuje nějaký prostě syntetizovaný genom, který prostě jako třeba znovu přepíšeme, genom, který existuje, typicky třeba prostě u E. coli, což tohle myslím není, ale nějakých jiných bakterií, kde jako vlastně vezmeme ten genom původní, napíšeme ho prostě jako znova a vytvoříme jako bakterie. Takže jako tohle už jako, tak nějakým způsobem umíme. Ale umíme to pouze na malenké Petriho misce s jedním malým virem. Ty obrátky nejsou v poměru k velikostem, takže... to je pravda. Takže jako taky, ano, řekněme, že pokud prostě NERF v NGEčku dělal nějaký umělý bytosti na úrovni technologie 2014-2015, tak by to asi dopadlo úplně takhle, dopadlo by to asi o něco hůř, asi by ten seriál, asi ten seriál skončí někdy v druhém díle, tím, že lidstvo umře, což vlastně... Tak nespoj, to nějak, nespojluji pro ty, no, skončilo to by to 1%, dřív, co to nevidělo. Skončilo by to dřív o něco podobněji. A když půjdeme těm robotickým exoblekům, tak jako opět, tohle už umíme, to je nějaký exoblek, který se používá v automobilce Ford, ale teda jako jenom samozřejmě na montování a ty manuální věci, pokud jste někdo prostě třeba pracoval ve fabrice, tak je to vlastně takový jako další level takového toho pomocného zvedajícího robotického pařátu. No, protože představte si, že děláte ve Fordu několik, nevím, desítek, stovek aut za směnu a furt děláte Takže v podstatě tenhle ten exooblek pomáhá tomu člověkovi s protizávažím tu ruku zvedat, aby to nemusel zvedat vlastníma rukama. A tady to není on, teda, ale ještě jsem slyšel o exoobleku, co vám vlastně, když si dáte ruku nahoru, co se stane? Odkryví se vám ruka, že jo? Takže existuje nějaký takový oblek, v podstatě skafandr, který vám s tlakem pomáhá vytlačovat krev zpátky do hlavy a do rukou, aby vás ta ruka tak nebolala. Takže v podstatě tohle je současná evoluce exoobleku. No, v zásadě. Nabízela by se jako samozřejmě, když to teda používá Ford, proč to nepoužívá armáda? Protože nemají tolik peněz jako Ford.
Myslím, že armáda americká má víc peněz než Ford, ale nech si teďka fabulovat. Armádu to samozřejmě napadlo taky tahle otázka, proč nepoužívat. Ve skutečnosti asi od roku 2013 do, myslím, že letošního jara nebo loňské zimy proběhl program Talos, což je program amerických speciálních jednotek na právě vývoj nějakého mobilního exoobleku. Chtěli jsme tam dát původně obrázek, ale vlastně, jelikož Ladě řekne, jak ta mise dopadla, tak existují pouze nějaké hezké nákresy, vizualizace. Vypadalo to v podstatě jako, kdo hrál Crysis, tak nějak ten oblek vypadal. No, ale jen v té vizualizaci teda jako. Ano. Protože program Telos byl zrušen teda jako před pár měsícema a s tím, že jim chybí, jak můžete vidět tady, baterie. Nejlepší prostě oblek Onyx 2 od Lockheed Martin, tady toho druhu, vydrží v poli 7 až 14 hodin podle zátěže. A což by celkem mohlo stačit pro vybití nějaké jednotky teroristů, ne? Ten program měl, ten oblek Telos měl být pro dva účely. První měl být tak vlastně jako průnik do budov, jako prostě, když se někdo vyběhne a se tady rozrazím zeď a ne, spíš jako, že by prostě jako force entry. Jako prostě potichu rozrazím. Ne, jako, že prostě má, měl by být zbrnění prostě. Ok, tak jako. A druhýho, aby prostě jako mohli unést víc nákladů při průniku do nepřátelských linií, takže tam jako právě potřebuješ víc než 7 až 14 hodin, tam jako třeba prostě potřebuješ jako třeba týden. Tak to teda nevyšlo? Ano. Ale výsledkem je teda vylepšení baterie. Jo, ano, výsledek program Talos má nějaký vedlejšího obočka, kterým je, uhodne někdo, zkuste si uhodnout, co tak může být v programu exoobrnění, a není to exoobrnění. No, tak pokračuj. Elektrické motorky. To uznáme, to uznáme. Ukázalo se, že ano, může to někam zapsat. Ukázalo se, že kolo stále je lepší na posun na vzdálenosti než robotická noha. Ale není tak sexy teda jako. No, tak já nevím, motorky jsou celkem sexy jako. A myslíš třeba tyhle? Ano, třeba tyhle. Ano, chtěli jsme exoobleky, místo toho bude mít sidecar jako elektrický v budoucích letech. A stejně tak by se prostě jako třeba nabízela otázka, když to teda jako nefunguje na bateriích, když to potřebuje kabel, tak proč to nepoužívat v obraně? Mimochodem ještě před tou tvou obranou, já jsem si uvědomil, ještě jedna taková specifická technologie, takže máme problém s nabíjením obleku Telos, ale už třeba víte, že Nikola Tesla, ho zajímalo strašně sbírání energie z váku a prostě bezdrátový přenos energie. A v současnosti existují mobilní telefony, teda ne brnění pro vojáky, ale malinké mobilní telefony, které se snaží dobíjet přes Wi-Fi. Takže brát energii čistě ze vzduchu, z váku. Takže představa, co mě napadlo řešení Telosu, OK, tak třeba, nevím, půl kilometru daleko by bylo velký vysílač Wi-Fi a jako třeba jednou, no. Voják by bojoval dál. Ale ale jediná varianta, co je využívat něco obrněného, napadá vás, co obrněného by šlo používat a nebylo by to exoskeleton? A bylo by to používáno čistě pro obranu a ovládají to lidi třeba i tři? Třeba tank. Výborně. Konečně fialová. Protože jako tohle vlastně už máme, případně by se to jako dal třeba použít jako třeba zákop. Takový ty věci, které se jako už používají asi nějaký ten pátek. Je to jakoby exoskeleton, nebo mecha, ale trošku menší profil. No, ne? Jako je tam motor a nechodí to, ale jezdí to, ale vlastně plní to podobnou úlohu, jako by mohly teda ty exoobleky v obraně. Akorát, že tohle už prostě jako máme pár tisíc kusů na světě nebo kolik, takže nepotřebujeme třeba jako exoobleky v obraně, protože tam dáme prostě tank. Samozřejmě v anime ale jako mají ty obleky výhodu, že jsou mobilnější a ohebnější a flexibilnější. Třeba prostě v Gundamu to je původně evoluce, myslím, skafandrů, což původně vychází, jako, že to tohle postavili z tohohle zhruba, což jako dává smysl, že tady to prostě nějaká loď a tohle prostě jako nějaká jako s nohama. Mimochodem to je připomíná z Vesmírné Odyseje, jak byly takové ty lítátka z Discovery. Ano, ty udělátka. Nicméně opět, pokud bychom prostě mohli třeba vyvinout exoobleky pro baterie pro lepší exoobleky, tak je otázka, jestli prostě ty baterie nebudou dávat třeba i do té jiné starší, řekněme, evoluční linie techniky, takže sice možná přijdou jako nový exoobleky nějaký. Mimochodem tenhle tank je lepší, jako to není, ano. Vidíte, tak ta evoluce jako je jednoznačná. Ano, rozdělení. Takže prostě jako třeba přijdou jako lepší tanky zároveň s těma lepšími bateriemi a lepšíma prostě materiálama a tak dále. A mimochodem ono obecně v té armádní technologii, samozřejmě je to mnohem lepší, nezničitelný, ale ve výsledku, když do toho střelíte 3x RPGčkem, které je celkem levný, tak to stejně jako vybuchne.
No, oni jako třeba to je trošku problém z hlediska financí. Oni jako třeba dělají aktivní obranu kolem těch tanků dneska už. Což jako nejsou štíty, ale je to prostě protistřela. OK, tak. No a pak prostě jako další věc, řekněme jako poslední, kterou jsme zmínili, jsou ty měnící se roboti nebo robotostíhačky v Rebel Fighters z Macross. Mm-hmm. Ale realita má teda taky nějaké měnící Máme něco podobného jako v realitě, nemáme tady jako stroje, které se mění v jiné stroje, máme ale jako třeba stíhačky, které dovedou kolmo startovat, takže jako, řekněme jako, že plní podobnou roli. Problém je, určitě znáte asi Harrier F-35, Harrier, čárka a F-35. A F-35 je ale zase jako krásný úkaz, proč by asi chodící stíhačko roboti nebyly úplně jako super nápad, protože prostě program, který stál, myslím, 1,4 bilionu, který se prodražil kvůli tomu, že jedna stíhačka prostě musí plnit různé úkoly pro letectvo a námořní letectvo a mariňáky a tak dále, je dost složitý vyvinout. A při představě, že přijde za tím týmem designerů, který tohle vyvíjí, nějaký člověk a řekne, no to je jako super, že to umí lítat jako kolmo a i normálně, ale co kdyby se to ještě morfovalo do robotů? To jako, ten rozpočet už byl tak velký, že už to skoro na to bylo, ale... No hlavně by se asi jako oběstl ten tým jako celý. OK. Nicméně máme opět něco podobného reálně, krom teda Vítolu, Estolu, stíhaček. Mechům v tom smyslu teda ne těm vesmírním, ale těm třeba jako planetárním. Něco, co bojuje při zemi. Umí Pozor, to, další prostě... otázka do publika. Bojuje to při zemi, má to piloty. Bojuje to jako hodně při zemi, případně má to hodně zbraní, může to prostě střílet jako věci. Opět otázka, co máme podobného mechům bez nohou, co plní podobnou jako úlohu v realitě? Výborně. Jaká barva? Jaká? Jo, fialová, dobrý. To vidím. Tak správně, vrtulníky. Myslím, že v podstatě... Když celkem vidíte ten kokpit, tak on dost odpovídá těm tvarům kokpitu z mechu a... No, já bych jako třeba i řekl, že hodně mecha se prostě inspirovalo stylově prostě u vrtulníků. Když prostě uřežete to nahoře a to vzadu, místo toho tady dáte nohy, tak je to jako nějaká fajn generace prvního mechu. Akorát, že třeba jako mechy se nepohybují tak rychle a nemůžou letět do vzduchu, pokud nedáte nějaké rakety do nohou. A tak jako v podstatě vrtulníky jsou lepší než mechy, když bojují na zemi, ale zase to neumí letět do vesmíru, protože jak si vrtulník létá s tlakem a jak si ve vesmíru není v tlaku. No, samozřejmě, proto říkám, že to byla ty planetární, jako pseudomechy nějaký. A dokonce bych jako řekl, že teď třeba jako na nějaké nejmenovaném televizi, která není televize, běží hezká miniserie o tom, jak která by její synopse by se dala říct, že je podobně jako nějaká mecha anime, protože tam hrdiní piloti nějakých jako bazmeků bojí proti nějakému neviditelnému vražednému monstru z kvantové dimenze a předtím, aby prostě zachránili Evropu před nějakým temným místem, ano. Jo, takže prostě jako... černo místem doslova. Kdyby udělali z toho anime verzi, myslím, že by to bylo super. Mimochodem, teď to, kdo nesleduje, tak to běží na HBO, je to výborný seriál. Rozhodně náplast na bolavé srdce po Game of Thrones. Jo? Ano, a neříkáme to, protože nás HBO platí. A jo, ale to je, tak to je každý seriál. To jako je pravda, že oni tu vědkyni neudělali sklapa s ženskou, ale ona má reprezentovat všechny věce, těch 100 věců, co tam zapojovali. Tak. Je to, není to vojna Amír, aby těch lidí bylo desítky, stovky. Vítr. To zažene vítr. No a abych se dostal zpátky do Černobylu. V podstatě asi jako mecha v nějakém anime, který znám a samozřejmě jako neznám jako všechny. Určitě tady bude mít někdo jako spoustu připomínek, které pokrčím rameny. Je vlastně v Patlaboru, kde se mechy používají spíš jako nějaký doprovodná technika. Stále tam existují vrtulníky, stále tam existují tanky. A mechy tam vlastně slouží jako nějaká jako policejní jednotka. Případně prostě nějaká doprovodná těžká pěchota, řekněme. A... Takže to v podstatě jenom další řešení technik. Máš svět s existujícíma vrtulníkama, stíhačkama, tankama a mechama. V podstatě, ano. Předpokládám, že hlavní hrdina má samozřejmě mecha, nemá tank. To... No, ano, tak je to jen prostě nějaký detektiv, co mají mechy, jo. Takže jako mecha v realitě jako teda není. Asi by se jako dala nějaká očekávat časem, když budou lepší baterie, ale ne tak, že to prostě jako ničí tanky, jak horký nůž máslo. Ale spíš prostě jako nějaká doprovodná věc. Nenapadá mě teda moc jako nějaká, jaká třeba prostě
krom skafandru vesmíru. Ano, ale třeba jako když vylepšíme nejen ty stroje, nejen to brnění, ale třeba i ty piloty, tak by se jako třeba ten kontext mohl změnit. No, asi v reálu teda nebudeme nikdy vidět, asi uděláme víc prostě jako mechu, exoskeletonu jako stěhováků a méně prostě nějaký jako supervojáků, co zabijí v Odyssey Godzilla. Ale třeba jako kdybychom se dočkali nějakého lepšího člověka 2.0, tak by se to mohlo hodit. No a to je část, kterou se budu věnovat hlavně já, protože v podstatě zatím jsme se bavili o anime je to plný, že máte lepší brnění, to brnění je třeba mecha. Ale pojďme se zamyslet nad tím, jak vylepšit tuhle tu naši křehkou tělesnou schránku. I když třeba nemusí být křehká, může být svalnatá, ale třeba ve válce, když jste svalnatý, vám to moc nepomůže, protože ten kulomet vás střelí líp. Když na tebe spadne strop, tak je super, jestli je jedno, jestli máš vlastně svaly úplně nebo... jedno. Takže pojďme se zabývat tím, jak vylepšit tělo člověka. Tak v anime takových případů určitě je, tak už jsme zmínili Knights of Sidonia. By the way, u mě je to hezký double feature, že zítra jedu na koncert do Prahy na Muse, které mají stejnou písničku slavnou, takže akorát tam je C a tady je S. Ale Knights of Sidonia, kdo nezná, není zase tak provařený sci-fi, tak v podstatě bojují tam pozůstatky lidstva v generační lodi a nahání je ta kytka Gauna, která je chce vyvraždit, ale ta úprava člověka, kterou tady zmiňuji, je fotosyntetizace, protože lidi jsou v generační lodi a nemůžou se tak nějak furt nakrmit, nemůžou si vytvořit tolik jídla pro všechny své občany, takže se naučili fungovat jako kytky, si fotosyntéza, tím získávají energii a myslím, že jim stačí jíst něco jako jednou za 10 dní, nebo něco takového, tak tam zmiňovali. Samozřejmě to anime přináší hodně zajímavých situací, kde logicky fotosyntezují bez oblečení, že jo? Protože jak si to funguje na kůži a ne na hadrech. Takže. Tak to jako ve starém seriálu Farscape, který sice není anime, ale je tam jedna paní, která je kytka jako rasa a no. Když svítí slunce, tak má z toho nějaké pěkné stavy. To jsem taky viděl 2 díly. No a ale všichni samozřejmě znají Full Metal Alchemist, kde máme svět plný protéz a Ghost in the Shell, které je tolik témat o vědě, že musím dát vlastní slide. Ale pojďme napřed začít tady Ghost in the Shell. Tak to je typický případ využití protéz. Ghost in the Shell? Ghost in the Shell, pardon. Full Metal Alchemist. Ghost in the Shell, další slide. To byl chyták. To byl chyták, správně, poslouchej. Full Metal Alchemist, kde máme svět, který by se zase definoval, z hlediska vědy je to trošku problematicky. Oni nejsou kouzelníci, oni jsou alchymisti. No, tak. Dobře, no. Jako ano, musíme jako přistoupit na to, že prostě v podstatě anime nějakou vnitřní logiku, která není úplně slučitelná s vědou nebo s tím, ale co oni jako víme. Pomineme to, že Edward Elric nekouzlí, ale alchymuje, tak má hlavně přišel ve svém mládí o ruku a jeho kamarádka mu hezky takovou ruku zkonstruovala. Tady máme dokonce schéma, jak ta ruka je připojena. Takže zde vidíte sofistikované připojení pomocí několika šroubů přímo na páteř. Nevidím žádné nervové spoje, takže asi zase nějak kouzlem to řeší. Že takhle to vypadá skoro i v realitě. Pak tady máme, to bude taková jednoduchá otázka, kdo zvedne ruku první, jak se jmenuje tenhle ten týpek? Ten bílý? Tenhle. Neví nikdo? Je to bojovník severské armády, který měl vylepšenou ruku, která byla ještě lepší než jeho. Jo, Bukanir? Tak, no a teď skočíme k mému oblíbenému anime. To je v podstatě nejvidějštější anime, které snad existuje. Možná mě vyvedete z omylu, ale já fakt vidějštější anime neznám. A to je Ghost in the Shell. Popisovat děj Ghost in the Shell je skoro zbytečné. Možná se mi to trošku... Jo, už to tam mám. Já už to nespomínám. Tak jenom tak velmi, velmi zrychleně svět je po třetí a pro jistotu 4. světové válce, aby bylo jasné, že je to úplně jiný svět než ten náš. A Japonsko je jako nejvinutější země, což vlastně je realita, že jo? Se umí zbavit na rozdíl od těch ostatních zemí radiace pomocí nanotechnologií. To by se jim hodilo v tom Černobylu. To by se jim nahodilo, jo. No ale co vlastně máme technického a vědeckého? No tak všichni občané mají nějaké robotické vylepšení a v podstatě to robotické vylepšení jde už do takové úrovně, že nemají jenom vylepšená těla a končetiny a mají vylepšené i orgány a všechno ostatní, mají titanové lebky a všechno. Takže v podstatě je tam krásná scéna, třeba jak Motoko Kusanagi, která běží a střílí po ní nepřátelé, rozstřílí úplně ruku, rozstřílí
vnitřnosti, ona tam padne a v podstatě se vypne a pak se nám probudí a vyměnili jsme ti tělo, takže všechno je v pořádku. Tak myslím, že by to by bylo ideální pro americké vojáky. Ano, loading, saving. To. Což myslím, tam zmiňuješ ještě. Takže takhle to nějak vypadá. Tady máme jedna ukázka, jak vypadá to robotické tělo. Ještě tam mám taky další ukázku. Nicméně tady máme Ghost in the Shell a třeba zajímavá varianta je náhrada očí. Určitě vidíte to, co vidíme my všichni, teda někteří bohužel mají, řekněme, nějaké oční barevné vady, ale většina z nás vidí teda jenom úzkou část spektra od červené do fialové, ale Motoko může vidět i třeba ultrafialové záření, infračervené záření, když si ty oči upraví. Mimochodem něco takového se také plánuje adaptovat i u nás, u reálných lidí. No, tady jsem našel nějaké obrázky, jak její tělo by mělo vypadat. Tady je nějaký šasy robotická, na který se přirozeně dá nějaký pěkný polymerní povrch, aby vypadalo samozřejmě sexy. V jedné scéně Batu říkala, proč si Motoko nedáš chlapské robotické tělo, abys byla trošku silnější. A on říká, že to stačí. No. Tak pochopitelně, fanoušci radši. Potřebuje diváky. Ano, potřebuje diváky. Je třeba, jak vypadá ta ruka, takže v podstatě tady její ruka. Ona má, a Motoko, jsem to možná nezmínil, ale to všichni ví, že ona je plný robot. Ona v podstatě má jenom lidský mozek, ale zbytek je v podstatě robotické tělo. Což je furt kyborg jako nějak. Ale... ale není Superman. Jako tady třeba scéna taková slavná provařená, kde se pokouší otevřít poklop tanku bez zaklepání a nějak jí to nevyšlo. Zjevně. No ale to, čím se zabývá Ghost in the Shell, nejsou vylepšené protézy a silnější protézy a vylepšené játra a střeva, ale hlavně vylepšený mozek, který je přímo napojen na internet. Představte si tu situaci, byste šli do školy, dostali byste otázku do učitele, jasně, znám odpověď, stál jsem Wikipedii, že to by hodně pomohlo, nebo kdybyste se chtěli... V podstatě byste jako třeba spíš jako nešli do školy. Jako. No, hodně by se změnilo české školství, vyřešilo by to mnohé problémy. Každopádně vnímání dalších nových délek, anebo váš kamarád, který je třeba zrovna na Havaji, jelikož má peníze a vy jste strašně chudí a sedíte třeba v Brně a nemáte na Havaj, tak by vám mohl poslat ty zážitky, co jak má na Havaji, jak se koupe v moři, vy byste se tam takhle sedli a ve společném lobby byste si takhle koupali na Havaji také. Takže v podstatě to všechno přináší napojení na internet, ale samozřejmě o čem je Ghost in the Shell, o tom, že ta hlava se dá hacknout, když je to napojené na internet, což je poněkud problém, když vám hacknou mozek a vytvoří vám nové vzpomínky, pak vlastně nevíte, jestli jste to stále vy, vzpomínky vám nově vytvoří, vymažu vás vzpomínky, takže samozřejmě o tom je ten celý seriál a to asi není úplně něco, co bychom v realitě chtěli. Takže vlastně v Ghost in the Shell je založeno hlavně na tom, že máte cyberbrain, což je mozek, do které jsou robotické části vloženy, abyste mohli rozšířit své vědomí. Připomnělo mi to další věc. V podstatě s tímhle získáváme někdo, kdo četl třeba, jestli jste četli Dunu nebo předehry k Duně, tak... Z toho je ta ilustrace? Z toho není ta ilustrace. Tak v Duně taky. Mají lidé v podstatě jenom mozky a ty mozky, nebo v podstatě hlavy se připojí k robotickému tělu, takže lidi můžou nebýt jenom robotické tělo, ale můžou být třeba tank nebo samotný vrtulník. A Matt Groening to tady pojal trošku jinak. Tady máme robotické hlavy, které jsou jenom oceklé v nějakém nálevu. Myslím, že to není úplně akurátně jako vůči ale vědě. Tak jako ta hlava funguje, žije. No, somehow. A myslím, že v jednom díle, kdy tam byl, co to bylo za... And then magic happens. Jo, Evil Nixon, který se připojil k robotickému tělu a ničil svět, takže šlo to. No takže očekávání je takové, ale skutečnost, jestli jste někdo takový už něco viděli, za chvilku to popíšu, tak je trošku jiná. Nemáme zatím robotické lidi. Teda. Máme protézy, ale teda nemyslel jsem tyhle protézy, ale myslel jsem tyhle protézy. Protézy končetin, když o ně přijdete, tak se vám dokáže na míru vytvořit taková protéza vhodná, abyste fungovali dál. Třeba tohle je protéza nějakého sportovce, normálně používaná i v civilním životě, určitě každý zná, nebo většina z nás třeba viděla nějaký sport a tam byl takový běžec, Oscar Pistorius se jmenoval, jeho africký běžec, který měl protézy, ale specifický, měl v podstatě jenom takový háky, po kterých hopsal a skákal. A takže to nebylo moc složitý, ale využíval tu energii odrazu a závodil i se zdravými závodníky, což byl pak problém, že jaksi dával do toho víc energie než zdraví závodníci a tím měl tak trošku technologický doping. No ale dovolte mi zajít trošku do historie, ať se něco odnosíte domů. Nejstarší doložená protéza, která kdy byla objevena,
byla na mumii v Egyptě, datovaná 900 před naším letopočtem, a byla nalezená na mumii ženy, pravděpodobně bohaté ženy, protože jenom bohatá žena může mít mumii, logicky. Bylo to parádnice zjevně. Zjevně to byla parádnice, proč tu protézu měla? Ve skutečnosti je to, čím víc se věci mění, tím víc zůstávají stejný. Ženy jsou parádnice stále a i tahle ta byla parádnice, protože Egypťanky nosily takové hezké sandálky a bez toho palce by to bylo fakt hnusný, tak prostě si nechala udělat palec novej. Takže pokud nosíte kroksy, tak si můžete tvrdit, že jste třeba Egypťani. Jako. A udělat si dřevěný palec. Další historický záznam, co jsem našel, byl generál Marcus Sergius, který byl za dob Říma, za dob Hannibala, bojoval, byl dvakrát chycen Hannibalem, dvakrát utekl, ale jednou přišel o nohu, po druhé o ruku, takže to nebylo bez damage, ale nechal si vyrobit speciální nástavec na ruku, nebo místo ruky, který držel štít, takže v podstatě byl chodící štítonož. Obrázek neexistuje, protože v té době nebyly fotky. Ale rytíř Gotz von Berlichten, tak ten už fotky, říká se jim, malby za něho byly, tak tohle je jeho doložená sofistikovaná protéza z roku, to jsme už poskočili hodně na šol, to počtu 1500 a vypadalo to zhruba nějak takhle, bylo tam soustava pérek a soustava táhel, celý to fungovalo tak, jakože moc tím high five nedělal, ale uměl si prý sundat klobouk a uměl se podepsat, tak myslím, že dobrý. A tady máme reálný záběr generála, jak bojoval za války, nevím, co to bylo za 30-letá válka, nevím, co takové. Byl to fešák. Ale reálný posun v technologii protéz byl hlavně v období, no přesně 1863, válka severu proti jihu, protože Amici byli vždycky tak trošku napřed v technologiích a jak jim ti vojáci tak nějak... Ztráceli končetiny při válce, tak si řekli, že by bylo fajn ty končetiny vracet, takže vymysleli tyhle ty. Takovéhle táhlové končetiny, tady zrovna jeden voják drží lžičku přitom, takže mohli přitom pak zpátky jíst, ale asi žádná velká paráda klavírní z toho nebyla. Ale když chtěli dělat parádu klavírní, tak tady je v Londýnské muzeu, je přímo uložena tahle ta ruka v období roku 1906, jestli se nepletu, tak nějaká klavíristka, která přímo v jejich koncertní síni přišla o ruku a chtěla stále pokračovat ve své kariéře klavíristky, tak jí byla vyrobena tato krásná protéza, která plně dostačovala pro zvládání těch 2-3 akordů. A pak tady je další, ta by se líbila mně, vzhledem k tomu, jak jsem oblečen, tak protéza z viktorianské éry, ona nějak moc nefungovala, ale tak aspoň vypadala pěkně. No ale asi jste postřehli, že jsem dosud nemluvil o základní věci spojené s protézama, že každý si vybaví piráti, že jo? Piráti, kteří mají dřevěnou končetinu, hák na ruce. Ti na mořích. A ti na nemyslím ti. Které možná někteří z vás volili, ale myslím tyhle ty na mořích. Ale realita je taková, že podle historických údajů není doložen jediný pirát, který by v takovémhle setupu vůbec bojoval, protože tohle všechno vzniklo prostě v knihách z období viktoriánské éry, z romantismu, takže si to tam takhle domysleli. Určitě si představte, jak je to připevněno nějakýma popruhama a ten pirát si skočí na ten špagátě a sjede si, tak asi by se to neudrželo, spadla, zabil by se. By the way, Mythbusters se snažili doložit aspoň jedinou věc, ta páska přes oko, že podle Mythbusters jediná věc, kterou ty piráti mohli používat, bylo, že zdraví piráti používali pásku přes oko proto, aby si zvykli na tmu jedním okem. Údajně. Jako, jestli jste někdy usnuli při čtení knížky, tak a pak jste to oko otevřeli, tak jste si všimli, že to oko je najednou světlocitivější. Komu se to nestalo, že jo? Takže ten pirát by šel, vyskočil, vysekl loď. Máme dotaz? Dotaz? Ale to oni měli spíš jako takový ty zastíňovací zastínítka. Jo? Jo, to je dobrý. Díky za doplnění. To si zaslouží možná i bodík. Červená. Konečně další nějaká barva. On se staví. No takže v podstatě tohle to nebyl reální piráti. Jeden pirát, nějaký Frantík, už jsem zapomněl jméno, nějaký žon, byl doložen, že měl skutečně pásku přes oko, ale poté, co odešel do důchodu. Takže oni opravdu nebojovali v tomhletom stavu, ale reálné protézy, které piráti nosili, vypadly zhruba takhle.
protože v tom období se nejčastěji stalo to, že přišli o nos, buď nějakým fyzickým útokem, nebo umrznutím. Asi všichni, no fyzickým kteří... útokem ano, ale... No jo, a pak je tam ještě jeden fyzický útok. V té době byl celkem rozšířený syfilis. A neblahým jevem syfilu, že vám uhně nos, takže... Takže si takhle jako řešili nosy. Ty bohatí měli zlaté nosy, ti chudí měli dřevěné a porcelánové nosy. No. Takže takhle vypadal spíš ten reálný pirát. No v realitě, když se bavíme o protézách, která v moderní době, tak tady vidíte svou budoucnost, jestli se dožijete něco jako 60-70 let, tak nás to většinou čeká všechny. A to třeba umřem dřív, jako. No, tak ty jo, s tím tvým životem, ale každopádně já to zkusím. A jelikož jsem už zmiňoval na začátku přednášky, že jsem fyzik a mimochodem tomuhle se trošku věnuju, protože na těchto těch protézách je největší problém, když se vám to tam šoupe v té jamce, tak to musí být strašně odolný. Používají se na to nějaké, říká se tomu, nanodiamantové vrstvy, protože když se tam používá něco jiného, tak se to ošoupá a pak vám zase uhně noha. Takže to je trošku problematický. A každopádně už jsme se posunuli trošku dál. A když se bavíme o protézách komplexnějších, tak tady máme jednu pěknou protézu, která reaguje už na pohyb a to už je zase americká armáda, DARPA. A je to spolupráce s univerzitama a tady je jedna specifická pacientka, o ní ještě budu mluvit v dalším slajdu, která vykazovala nejlepší reakci, zatím doloženou, na připojení právě k protéze. Tady je nějaké jednoduché jenom řešení, jak se dokáže tou rukou pohybovat, ale důležité je, když máte ruku a ta ruka musí něco cítit, protože jestli chytnu tenhle mikrofon a držím ho, tak ho musím držet pevně, ale kdybych stejně pevně držel, nevím, své dítě, tak by to asi nebyl moc dobrý nápad, jo. A takže musíte udělat rozdíl mezi držením něčeho, nějakého pevného objektu a třeba držením ruky kamaráda, aby ta ruka kamaráda nedopadla přesně takhle. Takže je tam vždycky nějaká zpětná vazba. Ale další řešení, a mimochodem nejčastější, jsou aplikace nahrané v té ruce. Protože ta ruka jako taky neví, jak má stisknout. Jestli tam máte nějaké aktuátory, které vám přenáší sílu a chytnete nějaký materiál, tak musíte prostě nějaký materiály stiskat pevněji. Takže obvykle to funguje tak, že lidi, co mají takovéhle ruky, mají vysílače, Bluetooth vysílače po bytě, a takže když přijdou v oblasti... třeba ovoce, mají tam ovoce, tak to berou nějak jemně. A když přijdou třeba do své dílny, tak se jim to přepne do módu, mačkej to silně. A když přijdou na návštěvu? No třeba návštěvu, jo. Třeba tchyni můžou mačkat nikomu jinému, když přijdou. No ale univerzita v Nottinghamu to zkusili řešit trošku jinak. Místo těch APEC používá kameru, která rozlišuje, co zrovna budete mačkat. Tak akorát si nesmí teda splést pomeranž a oranžovou barvu, nevím, nějakého vašeho. Jako vrálu, samozřejmě, vašeho otaku kamaráda třeba, to by bylo problém. Jako vrálu, samozřejmě na tohle asi časem budou nějaký softwary na rozpoznávání obrazu. No, protože... jako ten takto Nottingham dělá, ale zatím úplně neuspěl. Časem, no. Ale tenhle ten slide tady, já tuhletu stačinu tady mám z druhého důvodu, protože v podstatě ona o tu ruku přišla, by the way, ukouslý mýval, takže... Než by celou tu ruku ukous a zežral, ale on je pokousal a ta ruka pak chytla infekci, a takže ty mývalové opravdu můžou být svině celkem. No a nakonec přišla chudák o tu ruku, ale jak vlastně byla zvyklá celý život tu ruku používat, tak prostě měla nervy, a jako my všichni, že jo, a stiskneme ruku a otočíme ruku a v té chvíli se vždycky interaguje jiná část, jiný nerv. A jelikož se to stalo, oni to vzali, tu ruku ji hned vzali a hned začali napojovat na tu robotickou ruku, aby ty nervy použili, a ona byla nejúspěšnější pacient, který se na to naučil fungovat a naučila se postupně i složitější pohyby. Tady prostě vidíte, že tady už s tou rukou nehýbe a jenom postupně naučila svůj mozek, že vlastně hýbu tou rukou a ta ruka se hýbala sama. Vidíte, že dokázala i takhle pohybovat jednotlivými prsty a i zpětně se povedlo udělat feedback. Tady je na tomhle GIFu je vidět, jak se dotkne té ruky a ona to cítí. Takže prostě zpětná vazba přes tlak ruky. No, další velmi úspěšný pacient, jak jste si všimli, ta paní měla pajíl, na který se to dalo připojit. Ale tady bohužel pan, 40-letý americký elektrikář, žádný pajíly neměl, takže se mu udělali o dvě ruce, přímo přidělané takhle místo ramen. 40-letý? No, ne, on mu se to stalo ve 40 letech. Aha. A tady je země starší. Říkám, že se na něm život podepsal hodně. Takže a tohle to ovládá pouze myšlenkama. Teď si uvědomte, že ovládá myšlenkami dvě věci najednou. Je to navíc chlap, takže trvalo mu to jako celkem dlouho, ale vidíte, že celkem to bude zvládá.
No, bohužel to všechno, všechny tyhle ty protézy hodně stojí. To jsou statisíce až miliony a opravdu to nemá dostupnost pro normálního člověka, ale řešení přišlo s 3D tiskem. Tohle je projekt, japonský open source projekt, jmenuje se, myslím, Hackberry, který najde to na stránkách hackberry.com a je tam návrh, jak si to udělat, elektronika a opravdu to není těžké vyrobit doma, tuhletu ruku. Výsledek, jako tady mám napsaný 18 000 a 18 000 je už, když vám to udělá někdo profesionálně, protože ta cena jde dolů, když to vytisknete sami a uděláte si ty obvody sami. Takže v podstatě tohle je už dneska možné udělat. Výsledkem jsou pak takové ruky přímo na zakázku. Tady vidíme velmi jednoduchou ruku. Mimochodem, ale tahle ta ruka to není žádný složitě připojený. Ta Hackberry, ta už má nějakou elektroniku. Tady tohle to je v podstatě ruka, co se zavírá jenom jedním pohybem. A proč taková ruka? No tak pro děti, že jo? Tak jako dítěti nedám sofistikovanou mega ruku, když to dítě mi vyroste za měsíc a pak se mu dá nová ruka. Tak to jako nezaslouží možná. Třeba zlobil. Ale tady ta slečna nezlobila, tak tady slečna úplně nadšená, zase 3D tisk už umožňuje v podstatě hned rychlá výměna rukou, takže v podstatě za půl roku dostane novou ruku a až vyroste šikovná slečna, tak dostane svou robotickou ruku. Samozřejmě pak jsou všichni, kdo milují nějaký hry o bionice a tak dále, tak tady máme Deus Ex. Třeba Deus Ex, tak tady slečna s bionickou rukou. Kdybych se mi někdy stalo, že přijdu o ruku, tak přesně moje volba tohleto. No a jak jsem mluvil o tom Hackberry, o té japonském open source projektu, tak tady můj kolega v práci se dokonce do toho projektu zapojil a jeho známá bohužel přišla o ruku. Tak s dalším kamarádem, Kuba Navařík se jmenoval, Laďa Stanke, tak oba dva kamarádi začali vyrábět tuhletu ruku právě pro ni. Takže tady je ten návrh, jak to pak vypadá vytištěný u nás v Olomouci. No a další vylepšení protéz. No, nedávno jsem viděl na internetu šestý prst, teda druhý palec. No to vypadá hrozně ohromně jako užitečně. No tak třeba můžete hrát rychle na klavíru, nevím. Jedna, trošku se to seká, omlouvám se, tady jedna, myslím, že španělská nebo mexická herečka, která je tímhletím proslavená a vidíte, že ta ruka, no moc to nevidíte, no to seká, ale umí se krásně točit. A z Ghost in the Shell, ale známe tu slavnou scénu, jak se mu rozpojí ruky nemáte šest prstů, ale máte těch prstů poněkud trošku víc, tak ale to jsme poněkud dál od tohohle bodu ještě. By the way, když jsem hledal ještě znovu, samozřejmě Full Metal Alchemist, jo, protézy a anime. Ale našel jsem tohleto specifické anime. Jestli to někdo pozná, zná tohleto někdo? Já se nedivím, že to neznáte. Je to... Co pak? OK. Už mluvím moc dlouho. Tady máme třeba protézu reklamu Toyota. Firma Toyota pro Japonsko, což je příběh o tom, že nějaká slečna, vlastně celé to město používá protézy takového typu, že v podstatě z aut udělají koně a pak tam pobíhají po tom kraji. Vidíte, značka Toyota, no prostě Japonci, no. Ale už jsem trošku naznačil protézy i zuby, ale skutečně, protože OK, když přijete o ruku, tak to můžete přežít, jo. Protože si dáte, i ten hák by vám stačil. No ale když se v pravěku přišli lidi o zuby, tak to byl problém, protože jak si, aby jim někdo přižvíkával jídlo a pak jim je plival do obličeje, to není úplně dobré řešení. Takže už zase 1000 let před naším letopočtem prostě vzali se zuby, co vám vypadly, nebo zuby mrtvých kolegů a přidrátovali se. Když skočíme moderněji, zuby ze dřeva Japonsko, Japonci byli vždycky stroví a zuby Evropy byly slonovinové. Vidíte, ten slonovina se používala, pak to bylo zakázané teda. Mimochodem tohle je umělý chrup George Washingtona. Ten byl vyroben ze hrošího zubu. V současnosti se snaží ty zuby teda navrtávat přímo do kosti zpátky. To je taková jako hnusná scénka, jenom abyste byli všichni znechuceni. Byl jsem nedávno u zubaře. A čistili si zuby? Ano. Čistěte si zuby. Ale pro boha nečistěte si je tímhle. Zase... Off-topic humor. Mladí lidé propadávají trendům. Nějaká zubní pasta s abrazivním uhlím. Já jsem fyzik. To vám rozežere sklovinu. Nikdy to nepoužívejte, prosím vás. A ženský, nepoužívejte ty abrazivní černé masky. To je úplně stejná pitomost. Ale dopadli byste takhle. No a už mám málo času, tak to trošku zrychlím. Technologie dospěla třeba do bodu, že můžeme mít umělé srdce. Tak trochu. Protože v roce 1969 bylo takové první srdce, které fungovalo,
když se vám pokazí srdce, čekáte na výměnu srdce od dárce. Problém je, že ten dárce je pak mrtvej poněkud. Tak jako, to není úplně super. Takže robotické srdce už od roku 1969 bylo první varianta, ale v Americe je známý srdce Jervik 7, ale protože srdce je vlastně jednoduchý orgán, taková pumpa, která prostě musí pumpovat tam zpátky. Ale furt. Protože když vám dojdou baterky, třeba tady Jervik vypadá takhle mimochodem, jako vlastně baterka připojená, takže jste museli táhat tu baterku s sebou. Takhle to nějak zhruba vypadá. A zde v IKEMu bylo asi před 4 lety, nebo kolik to bylo, implantováno srdce z, jak se to jmenuje, ta firma Cermatu, ta, co dělá, ono se to jmenuje tak, jak to dělá ty... státní maturity. Státní maturity, ale je to teda jiná firma. Ty to přesně nejsou. Ty to přesně teda nejsou, protože aby dělali státní maturity a umělé srdce, ale funguje to nějak takhle, vypadá to zhruba takhle, oddělají srdce, tady máte pumpující srdíčko, přiděláte, jak je to vypadá hezky, elektronicky, a dožití s těmhle srdcema je až 5 let. Co dožití znamená, že se pak většinou vymění za srdce. No. Za jako lidský transplantát. No. Takže takhle to nějak vypadá, přeskočíme, ale zase 3D tisk nám trošku pomohl a už můžeme mít srdce jiného tvaru robotického pomocí 3D tisku měkké, ale nedávno, tady mám výzkum, bylo to asi publikováno před měsícem, to urychlím, stali jsme o tom, před měsícem, že 3D tisk pomocí biotisku. V podstatě, co se stalo, Vladě mě možná opraví, já si to přesně nepamatuju, že Vladě to psal, a já jsem fyzik a on je novinář, takže tohle je biologie. Šup, rychle, prosím tě. Ale šlo o to, že se vzali tukové buňky prasete, z té tkáně se vzali buňky, které se změnily v takzvané pluripotentní kmenové buňky. Udělali se z nich kmenové buňky, které pak dokázaly se obsadit nějaký materiál a změnit se v co chtějí, ale použili k tomu lešení. A to lešení bylo ze zbytku z toho materiálu. Extracelulární lešení, protože buňky kmenové, že z nich jako můžeme vytvořit nějaký jako blob, ale orgány nejsou jen jako bloby z hluky buněk, ale musí se vlastně ty buňky teďka na něco jako jiné, jako lešení, musí se na něco prostě jako postavit. Takže prostě udělají extracelulární lešení z kolagenu a takových těch dalších jako látek a na to vlastně nechají kolonizovat těma buňkama kmenovýma, který udělají prostě ty srdeční. Mimochodem tohle je velké jako mince, takže... Ano, jako... já jsem to chtěl jako vidět, že to vypadá jako hodně tady velký, když to je na tom plátně, ale je to prostě jako takhle malý. Jo. Anatomicky to je stejný jako prostě lidský srdce. O, tady zase šlo by vytisknout leccos, jo, takže. A nedávno byla udělaná taková další specifický výzkum. Mimochodem, tohle jsou umělé plíce, ale takové první, co už nevypadají moc jako plíce. A tady to vlastně takový jako to pseudolešní, to je jiný výzkum než z toho kolagenu, ale vlastně to je podobný jako přístup. No. A já bych teda trošku přeskočil, tady už to trvá dlouho, a přeskočíme k tomuhle týpkovi, který jste viděli v obrázku, tak tenhle ten týpek je první úředně uznaný kyborg, původem umělec. Tožček doufal jsem něco lepšího. On má problémy s tím, že vidí pouze úzkou část barev. A řekl si, že bych chtěl vidět všechny barvy, protože je to umělec, takže si nechal zabudovat anténku. První, co mě napadlo, jakože tak proč si... nemá nějaký třeba hlásič, který mu říká, hele, to je červený, hele, to je zelený. A on si prostě řekl, že to udělá trošku líp. Takže funguje to tak, že když jeho senzor vidí barvu, tak vydá do lebky přímo nějaký tón. To znamená, když se ten tón mění, tak podle toho on slyší barvy. On se naučil, že prostě to je růžová nebo rose, fialová je Ečko, oranžová je Fko, a tak postupně se naučil a teď už tvrdí, že to není o tom, že dívá se na barvu a mu zvoní mozek a díky tomu pozná, co to za barvu, ale už to přijal jako vlastní nový jev, nový cit, a ten, na který si zvyknul. Takže v podstatě teď s tím jezdí po Evropě, mě teda strašně zaujal ten jeho účes, šílený. Ale každopádně není to jenom o barvách, ale on si třeba už nastavil i UV záření nebo infrazáření, takže on vidí to víc, co my. A on tvrdí o sobě, že je hlavně kyborg o tom, že vidí něco víc, než vidí normální lidé. Mimochodem teď plánuje šílený experiment, chce si udělat kolem hlavy čelenku a ta čelenka bude 24 hodin takhle měnit teplo. A tím on bude cítit plynutí času a prej, až se to naučí a navykne si na to, tak to začne zrychlovat a tvrdí, že bude cestovat do budoucnosti. Taky dobrý tip. No a poslední slide, který tady mám, já už jsem zmiňoval kolegu Kubu Navaříka, který dělá ten 3D tisk, tak jelikož je to takový technomilovník,
tak nechal si do ruky zabudovat čip. A v podstatě to je věc, co se třeba, kdo má zvířata, má očipovaný, tak to je něco podobného, ale v podstatě má to zabudovaný tak. Jeho původní myšlenka byla, že bude mít čip, on pracuje u mě se mnou v práci a přijde do práce, udělá před dveřma, dveře se otevřou, přijde do menzy, pípne si oběd a tak dále. Zatím, co musím dělat tohle, tak... Bohužel zjistil, že vysílačky v menze jsou moc slabé, takže nemůže pípat. Ale staví barák, ten barák si chce upravit jako digitálně, jako moderní barák, takže přijde do baráku, řekne ahoj Kubo, vítej doma, přijde k televizi, zapne si jeho oblíbený program, takže takhle to bude nějak mít naplánovaný. No, a to je tak nějak všechno. My vám děkujeme za pozornost, omlouvám se za mý nepřetržení a pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nimi. Už to skončí. Díky. A přeji vám dobrou noc, nebo dobrou kalbu, nebo kam se teď jde. Třeba.